Alice, neodjíždějte, prosím vás, Alice. Žádné ženě jsem ještě neřekl to, co vám. Dlouho jsem k tomu sbíral odvahu a teď, když to konečně vyslovím, tak vy mě, Alice... S Bohem. Já to zopakuj. Stále vám to budu říkat. Mlčte už, pane profesore, a nechte mě odjet. Miluji vás, Alice. Já vás miluji. Uvědomte si, kolik je vám let. Nic si neslyšela. Nic si neviděla, rozumíš? Ale tati... Já tady nejsem. Vůbec jsem tu nebyl. Utekl do zahrady a od té doby se ani neukázal. Nepřišel ani na večeři a na tu chodí vždycky přesně. Já mám strach, Jacku. Ano, Jacku. Připravím 2 svítilny. Pane profesore! Tati! Pane profesore! Ozvěte se! Pane profesore! Pane profesore! Hej, fuj! Fuj! Za ním! Roji! Nech ho! Tudy! Odveďte tu bestii. No tak Roji! Tiše. Tohle přece neslezeš, tati. Pojď, tak pojď. Žebřík, je pod jabloní, Jacku, přines ho. Počkat. Edita půjde s vámi. V té tmě ho nenajde. Běž s ním. Tak rozuměla jsi? Nikdy na mě tak nekřičí. Co se to děje? Co se to pro boha děje? To všechno je kvůli Rojovi, ten pes snad zešílel. Ještě jednou, Roji. A doštěkáš.
Vstupte, Watson. Promiňte, milý Holmesi, ale jak jste poznal, že jsem za dveřmi stál právě já? Jedině vy, milý Watsone, po očištění bod po sobě narovnáte rohošku. Buďte zdrav, drahý příteli. Já jsem rád, že vás opět vidím. Velmi rád. Zastesklo se vám po mne, že jste pro mne tak náhle poslal? I tak, milí příteli, i tak, ale poslal jsem pro vás z mnohem vážnějšího důvodu. Zabýváte se zas něčím novým? Přesně tak. Řekněte mi, Watsone, hledal byste veselého psa v rodině melancholika? Prosím. Nebo viděl jste někdy smutného psa ve spokojené rodině? Pes jak si obráží povahu svého okolí, ne? No to je úplná psí psychologie. No přesně tak. A já nyní stojím před řešením velmi zajímavého problému, před kterým si musíme položit otázku. Proč vlčák Roy se dvakrát pokusil pokousat svého pána? A kvůli tomuhle jste mne pozval? Ten pán je profesor Presbury, známý fyziolog z univerzity v Camfordu, možná, že už jste o něm slyšel. A vlčák Roy byl donedávna jeho nejlepší přítel a nyní se ho pokusil po dvakrát napadnout. No to je velmi zvláštní. No třeba ten vlčák onemocněl. Ale on nikdy nikoho nenapadl. Výborně, Watsone, máte bod. Až teď, ve dvou zcela zvláštních případech. No to je velmi zvláštní, ne? To bude mladý Bennett, můj nový klient. Vstupte. Nemějte obavy, pane Bennette, to je můj starý přítel doktor Watson, na jehož diskrétnost je spolehnut. Mohu tedy? Jistě, že já se obávám, že bez přítelovy pomoci se ani tentokrát neobejdeme, prosím. Prosím. Doktor Watson je tady se stavem věcí seznámen? A vidíte, já jsem mu zapomněl říci, že jste vlastně profesorův asistent, že bydlíte společně v jeho domě a že jste snoubencem jeho dcery, že? Čaj? Whisky, prosím. Tež bych prosil. Jo. Nuže mluvte, Bennette. A můžete nahlas. Tady nás nikdo neslyší. Ano, nahlas. Pan profesor je 61letý vdovec. Jinak je to ale čilý muž v plné síle. Až donedávna vedl správný akademický život. Nikde ani náznak nějakého skandálu. Ale před několika měsíci se všechno změnilo. To, když se začal ucházet o dceru svého kolegy, profesora Murphyho. Nejde ovšem o rozmařilost staršího pána, ne, to... Pan profesor se zamiloval. Slečna Alice vyniká důvtipem a půvabem, takže se profesorovu vzplanutí ani nelze divit. Všichni to pokládáme za poněkud, řekněme, výstřední. A co slečna Murphyova? No to víte, pan profesor je... No prostě není už nejmladší, že? Nicméně chová k němu jisté sympatie a úctu. A jak to bylo s tím psem? Hned k tomu dojdeme. Od jisté doby se začaly dít velmi podivné věci. Profesor se choval zvláštně, jako nikdy předtím. Tak například nenadále odjel z domova a vrátil se až za 14 dní. Nikomu ani slůvkem nenaznačil, kde vlastně byl. Já jsem se to však dověděl čirou náhodou. Dostal jsem totiž dopis od přítele z Prahy. Jen tak mimochodem se v něm zmínil o tom, že spatřil v Praze profesora Presburyho, ale neměl možnost s ním mluvit. Co pošta? Něco nového? Běžné účty, pozvánka na zkoušku pěveckého sboru, nic víc. A ten dopis, co jste právě četl? Ten je pro mě čistě soukromý. Pardon. Váš soukromý dopis.
Poslyšte, pane Benete, ode dneška budete věnovat zvýšenou pozornost dopisům z Londýna. Bude-li na některém z nich na zadní straně v pravém horním rohu nakreslený malý křížek, nebudete jej otvírat a předáte mi jej rovnou. Rozumíte? To bylo přece podivné. Profesor přede mnou nikdy nic netajil. Jako jeho tajemník jsem otevíral a vyřizoval veškerou jeho poštu. Ještě řekněte Watsonovi o té krabičce. Ano. Přivezl si ji z cest a uložil ji do regálu s chemikáliemi. Můžete nahlas? Jistě. Obyčejná krabička, říkal jsem si. Ale jednoho dne jsem pochopil, že zas tak obyčejná krabička to nebude. To dopoledne byl profesor velmi nervózní. Co tam hledáte? Karafu, pane profesore. Je snad tohle karafa? Vzal jsem to do ruky jenom náhodou, pane profesore. Náhodou. Kdo vám dovolil prohlížet mé soukromé věci? Do regálu s chemikáliemi mi prostě nesmíte vést. A vůbec, poslední dobou jsem s vámi velmi nespokojen. Chováte se krajně. Podivně. Co ho tak mohlo popudit? Já nevím, ale choval se, jako by měl za pár vteřin zešílet. A toho dne večer opět zaútočil Roy na profesora. To bylo tak. Řešili jsme zrovna se slečnou Presburyovou jisté pracovní záležitosti. Eddie! Teď mi přece nemůžeš odejít. Pusť mě! Pusť! Pusť, prostě! To se stalo 2. července. Vy jste obdivuhodný svědek. Pak jej napadl ještě 11. a 20. července. Profesor potom nařídil, aby byl vlčák uvázán. Na tyto údaje jsem dosud neznal. A to dosud netušíte, co krajně podivného se odehrálo před minulé noci. Tedy 3. září? Ano. Bylo to kolem 2. hodiny v noci. Byl jsem dlouho vzhůru, neboť jsem velmi intenzivně studoval statě z jisté odborné literatury. Ale počkej. Ne, Jacku. Co kdyby ho napadlo podívat se do mé ložnice? Vždyť to mohl rozbít kočí. Sejdeme se, až otec odjede.
umíráte, co? Tak, to je všechno. Co vy na to? Vocne. Houser. Viděl jsem pár lidí, kteří při záchvatu Housera se takhle pohybovali. No dobře, ale jak mi potom vysvětlíte, že se profesor z ničeho nic postavil zpříma? Ale kde pak Houser, pane doktore? Nikdy jsem ho neviděl takhle svěžího a čilého. Jestli to nebude případ pro psychiatra. Mozková činnost starého pána může být narušena milostným vzplanutím. A co ty dopisy a krabička? No, jestli to nesouvisí s nějakou jinou soukromou záležitostí, třeba jde o nějakou půjčku, anebo v té krabičce jsou akcie? No, Vlčák Roy nesouhlasil s profesorovými finančními transakcemi, že ne. Vocne, já si myslím, že zatím bude něco mnohem vážnějšího. Edith. Konečně. Pane Holmesi, to je moje snoubenka slečna Edith Presburyová, profesorova dcera. Chtěl jsem, aby vám všechno pověděla sama. Správné rozhodnutí. Pane Holmesi, v noci se stala strašná věc. A co se stalo v noci, slečno Presburyová? Prosím, slečno, mluvte. Nemohla jsem dlouho usnout. Já nevím proč, ale Roy štěkal jako pominutý. Roy v noci nikdy neštěká, ani když někdo přijede. Nakonec jsem tedy usnula. Probudilo mě teprve hlasité zaklepání na okno. Jenomže můj pokoj, pane Holmesi, leží ve 2. patře. Moje okno není odnikud přístupné a přece za ním otec stál. No a co žebřík, slečno Presburyová? Nemohl si ho vzít v zahradě? Žebřík do 2. patra? Tak dlouhý žebřík jsem v životě neviděla, pane Holmesi. Ovšem. A stalo se to ve čtvrtek, že? Ano, to souhlasí. Opět se zmiňujete o jistých dnech, pane Holmesi. Má to snad nějakou souvislost s tím vším, co se děje? Dost možná. Uvažujete snad o duševních chorobách souvisejících třeba s fázemi měsíce? No tak to rozhodně ne. Slečno Presburyová, jak se choval váš otec druhý den ráno? Normálně. U snídaně se o té noční příhodě ani nezmínil. Jako by na to zapomněl. Jako by se to ani nestalo. Zdá se, že si nepamatuje, co se v určitých dnech stalo. Nože navštívíme ho s Watsonem pod záminkou, že nás jednoho takového dne pozval. Aha, a on si nebude jistý, zda je to pravda. A my získáme důkaz, že se s jeho organismem v určitých dnech děje něco zcela mimořádného. Skvělé, Holmesi. Musím vás upozornit na to, že profesorovo chování v poslední době je velmi nevyzpytatelné. Nicméně, pane Benete, vás zítra navštívíme, ale o naší návštěvě profesorovi ani slovo. Rozumíte? Takže zopakujme si fakta, Watsone. Přijíždíme na pozvání profesora Presburyho, který nás ovšem nikdy nepozval. Toto pozvání je z 26. srpna. Jako? No samozřejmě, že jako. Já jsem seděl právě na toto datum. Onoho dne prý profesor projevoval mimořádné vzrušení. Ovšem netroufáte-li si, Watsone, se mnou sehrát celou hru věrohodně, až dokonce já půjdu raději k profesorovi sám. Nevěříte snad v můj herecký talent? No tak.
Čím vám mohu posloužit? Právě tuto otázku jsme chtěli položit my vám, pane. Vy mě, pane? Ovšem, pane. Požádal jste nás o setkání. A naznačil jste... Cože? Chcete snad říci, že jsem vás pozval? Ovšem, pane. Tuším 26. srpna. 26. srpna? Pane Benete? Pane Benete, pojďte sem. Prosím. Poukazoval jste v poslední době nějaký dopis či telegram na jméno... Holmes. Holmes či... Watson. Watson? Ne, pane profesore. Zval jste nás osobně. Pane. Máte mě za blázna, člověče? Ještě nejsem tak starý, abych nevěděl, co dělám. Vidím vás poprvé v životě. No. V tom případě půjde zřejmě o nějaký omyl, pane. V tom případě promiňte, že jsme vyrušovali. Pardon. Stát! Pánové, buďte zdraví. Stát! Z toho se tak snadno nevykroutíte. Řekněte mi, proč jste přišli. Ale pravdu. No tak... Pane profesore, pan Holmes je známá osobnost. Uvažte, kdyby se někde zmínil, jak se chováte. Okamžitě mi řekněte, proč jste tady. Svůj názor jsme vám už oznámili, pane profesore. Jedná se zřejmě o nějaké nedorozumění. Což pak vy si nevzpomínáte na náš společný rozhovor dne 26. srpna na Kempfordském nádraží přesně ve 13:20? Na nádraží v Kempfordu? Vy na nádraží, pane profesore, vy, který tak nesnášíte hluk vlaku? Ale ano, ano. Byl jsem tam, čekal jsem vzácnou osobu z Londýna. Ano, pozval jste nás tehdy, abychom společně projednali jistý odborný problém. Ano, ano. V onom problému mám již zcela jasno, takže děkuji za váš zájem a promiňte mi, že jsem se hned nerozpomenul. Jsem poslední dobou velice pohlcen řešením jednoho velkého úkolu. To chápeme. Je mi líto, že jste vážili cestu zbytečně. Rádi jste se projeli. Máte hezký kraj. Pro dnešek končíme. Nejsem tu. Pro nikoho. A všechny návštěvy mi hlaste předem. Vůbec jsem netušil, Holmesi, že v Kempfordu nějaké nádraží. Já také ne, ale v danou chvíli mě nic lepšího nenapadlo. Takže profesorův organismus byl 26. srpna ve stejném stavu jako 11., 20. a 29. července. Ano, ten cyklus je skutečně 9denní. 9denní? Ale čeho cyklus? Co ho způsobuje? Pane Holmesi? Chtěl bych se vám omluvit, pánové, ale teď snad chápete, proč já i moje snoubenka máme jisté obavy. A jistě. Tenhle profesorův stav je přece podivný, nenormální, řekl bych nebezpečný. Jsme stejného názoru, pane Benete. Mohl byste nám ukázat okno slečny Presberryové? Tamhle to první zleva. Myslel jsem si to. Nechtěl bych na to okno tajně ťukat jako vášnivý milenec. Asi nejste dostatečně vášnivý. Nože, pojďme. Ještě něco, pane Holmesi. Znám už jméno toho člověka z Londýna, s ním si profesor dopisuje. Jak jste to zjistil? Poněkud nevhodným způsobem. Profesor psal dnes ráno dopis. Jméno adresáta se dalo přečíst z pijáku, s nímž osušil obálku. A to jméno zní?
Dvorak? No, to je zvláštní jméno. Dvorak? Dvorak. No nic, pane Bennete, odjíždíme do Londýna. Dnes už tu víc nezjistíme. K další krizi zřejmě dojde až v úterý. A to se tady jistě ukážeme. Ještě jeden dotaz, pánové. Nevíte, proč byl profesor na tom nádraží? A kohože to čekal? Nikoho. On tam nebyl. My také ne. Milý Bennete, náš obor je snad jediným, ve kterém i nepravdivá informace vede k nalezení pravdy. Buďte zdrav a ve střehu. Úžasné metody. Libra se drží. Bohužel ne nás, Watsone. V tuhle hodinu? Telegram pro pana Holmese. To jsem já. Buďte zdrav. Navštívil jsem v Londýně Commercial Road a mluvil s Dvorakem. Uhlazený starší Čech. Čech má velký obchod se smíšeným zbožím. Podpis Mercer. A kde je to Mercer? Můj člověk, děvečka pro všecko. Tak Dvorak je tedy Čech. No to je další souvislost s cestou do Prahy. No, zaplať Bůh, že vidíte aspoň nějakou souvislost. Já bych řekl, že tady nesouvisí nic s ničím. Co může mít společného cesta do Čech, rozuřený vlčák, nebo obě ty věci s profesorem, který, jak se zdá, s oblibou se plazí chodbou, anebo leze po zdi? No a co ta data, milý Holmes, která si pořád zapisujete? Watsone, podle Benneta poprvé napadl vlčák Roy profesora 25. června, kdy ho také zahnal až na strom. A pak se profesorovi záchvaty, mohu-li to tak nazývat, opakovaly v 9denních intervalech. Tak to už nemůže být náhoda. Správně. Vycházejme tedy z předpokladu, že profesor užívá jakousi drogu v 9denních cyklech, která má pomíjivé účinky. To vyhlíží velmi věrohodně. Začal ji užívat v Praze a teď ho zásobuje jistý český překupník v Londýně. Dvorak. Vidíte, jak to spolu všechno souvisí? Ale co ten pes? Ale pes. Teď jsme teprve na začátku, Watsone. V úterý budeme moudřejší. Prosím. Tak dobrá, zatím se budu věnovat svým pacientům. Kdy se sejdeme? V úterý v pravé poledne v Kemfordu před hotelem. Dáme si tam portské, uvidíte, jak se nám bude dobře přemýšlet. Portské to těžko, já po portskému usínám. A co vás tedy povzbudí? Pivo, víno, whisky? V mém věku jedině spánek. Vaše portské, pane. No konečně. Ještě okamžik, prosím. Máte něco pro povzbuzení? Pro povzbuzení čeho, prosím? Přineste koněk. Tak spusťte, Holmesi, hoříme dočkavostí. Myslím, Watsone, že zde v žádném případě neusnete.
Mimo jiné, protože jsem objednal něco, co nejednoho gentlemana povzbuzuje. Ale nejdříve k věci. Před 2 dny jsem mluvil s Bennettem. Byl v Londýně se slečnou Presburyovou. Slečna je v Londýně? Ano, ale odmítá se vrátit dřív, než bude věc vyjasněna. A co Bennett, má nějaké nové informace o profesorovi? No, celkem nic mimořádného. Chová se celkem normálně, denně pracuje. Co to? Koňák. Příjemný životabudič. Ovšem k Bennettovi se chová mimořádně odměřeně. Pardon, čepička. To nic. No, když mu takový střízlík brousí za dcerou, není se čemu divit. Myslím, Watsone, že díky tomu koňaku celý případ poněkud zlehčujete, ale měli bychom si pospíšit. Pan Bennett nás čeká přesně ve 12:30. Moment. Co je? Co se děje? Jak tu vaří? Měl jste něco dobrého? Mohu doporučit bažnata v křenové omáčce nebo jelení kýtu v koření 7 vůní. 7 vůní. Tak. Nejdřív toho bažanta. Watsone. Řekněte, Holmesi, může být něco nepříjemnějšího, než schánět fakta na lační žaludek? Ale já opravdu nerad chodím pozdě. Kočárem vše doženeme. Watsone. Portské? Watsone. Ještě jedno portské. Ale já opravdu nemohu. Na můj účet. Brusel, Camford, Londýn, Camford, Paříž, Camford, Londýn. Ale... Křížek. Taky z Londýna. Už tady měli být. Kde jsou? Pane Bennette, jak to, že ten pes má tak velký obojek? Roy přeci nikdy žádný obojek nepotřeboval. Tak poslyšte, McPhaile, kdyby se profesor vrátil dřív než já, neříkejte mu, že jsem šel pryč. Nebojte se, já už to nějak zařídím. Díky, McPhaile, díky. Ale já myslel, že se vám po portském lépe přemýšlí. A co koňák? Vynikající, báječně. Měl jste pravdu, hotový životabudič. A jídlo, skvělé. Kdyby to nebylo tak daleko, tak sem chodím na obědy. Půjdu raději sehnat nějaký rychlý kočár. Prosím vás, pánové Holmes a Watson už přijeli. Jsou v zadní zahradě. Děkuji. Ne, prosím, nesmluvejte, 5 stačí. 5 stačilo Pane vždycky v Holmesi. Londýně. Počkejte před hotelem. Myslel jsem, že už nepřijedete. Čekal jsem vás 12:30. Promiňte, pane Bennette, ale Watsonovi po té cestě poněkud vyhládlo. Dneska přišla z Londýna další zásilka. S křížkem. Souhlasím. Přesně řečeno 2 zásilky. Dopis a balíček. Jak to víte? Očekával jsem to. A já spěchám, abych vám to oznámil jako novinu. To je v pořádku, pane Bennette, aspoň máme jistotu. Já myslím, že dnes v noci všechno rozřešíme. Co mám dělat? Vůbec nic. Hlavně nespouštějte z profesora očí. Sledujte ho i v noci. A hlavně opatrně. A kdybych ho zase zaslechl přecházet za mými dveřmi, mám ho... Rozhodně se ho nesnažte zadržet. Prostě z něj nespouštějte oči, sledujte ho. Nenápadně ovšem. A vy? My budeme s Watsonem na blízku. Spolehněte se. Hned se vám budu věnovat, jen co dojím. Jistě. Mám se tedy vrátit? Jistě bylo by zbytečné, aby profesor pojal nějaké podezření. Viděl vás někdo odcházet do města? Kurčí, ale ten nic neřekne. Mimochodem, kde nosí profesor klíček od té záhadné skřínky? Nosí ho na řetízku od hodinek. Takže by nebyl problém ji otevřít? Ale to by bylo násilí.
Ano, možná i k násilí dnes dojde. Bydlí v domě ještě nějaký zdatný muž, kromě vás? Jen ten kočí. Kde přespává? V komůrce nad maštalí. No, možná, že nám bude užitečný. My se teď, pane Benete, rozloučíme. Ostatně doufám, že se dnes v noci ještě shledáme. Věřím, že jedině vy dva dokážete vnést do případu jasno. Bystrý chlapec. No a vy to můžete v klidu dojíst. Ještě koněk? Ne, vyloučeno. Ale koupím lahvičku na večer. Tuším, že se ještě dnes večer bude hodit. Pánové si přáli platit? Ne, beru já. Pokud to nemůžete přečíst, vocne, půjčím vám svou lupu. Ne, můj údiv není vyvolán velikostí písma. No prosím, půlnoc a nic se neděje. Klid, vocne. Jestliže profesor dodrží 9denní cyklus, možná ho uvidíme v tom nejzajímavějším stavu. Díky. Doufejme. Dnes opět přišel balíček od toho Čecha. Od Dvoráka? Ano, ale zdá se, že je to pouze prostředník, který dostává zboží z Prahy. Jaké zboží? To právě nevíme. Ale faktem je, že příznaky začaly u profesora, až když se z Prahy vrátil. A od té doby vede také tu tajnou korespondenci s Dvorákem? Ano, zdá se, že tu věc užívá podle nějakých instrukcí, které mu předepisují 9denní cyklus. Všiml jste si jeho zápěstí? Jak zápěstí? Ano. Jsou neobyčejně robustní, kůže na nich je zrohovatělá. Taková zápěstí se objevují pouze u... Proboha. Co je? Jak jsem mohl být tak krátkozraký? No ovšem, to je přeci úplně jasné. Ta zápěstí, ten vlčák, okno v prvním patře. Ale mně to vůbec není jasné, pane Holmes. Pánové, co vy tady? Říkali jsme přece, že vám budeme na blízku. Pane profesore! Pane profesore! Roji! Pane profesore! Roji, lehni!
Beneto! Co se tady děje? Proboha, zavolejte doktora. Není třeba, doktor jsem já. Musíme ho dopravit dovnitř. Ještě okamžik, pane Benete, ten klíček. Benete. Tak. A teď klíček. Prosím. Zásilka. Stvrzenky o zaplacení. Londýn. Dvorak, Londýn, dvorak, dvorak. Londýn, dvorak. Tady je dopis z Prahy. V něm by mohlo být něco, co nás zajímá. Vocne, pojďte dál. Jak je profesorovi? Šok, ztráta vědomí. Ale musíme ho dopravit do nemocnice. Jeho organismus je zapotřebí podrobit důkladné prohlídce. Ano. Ovšem. Čtěte, Benete. Velevážený pane kolego, od té chvíle, kdy jste mne poctil svou návštěvou, věnoval jsem mnoho úvah vašemu případu. Ačkoliv za daných okolností mnohé důvody mluví ve prospěch léčby, nabádal bych přesto k opatrnosti, protože dosavadní výsledky ukazují, že léčba není zcela bez rizika. Možná, že sérum z gorily by bylo lepší. Hanumana z čeledí lenoopou jsem použil proto, že byl právě snadněji k dispozici. Hanuman se ovšem pohybuje po 4 a šplhá, kdežto gorila chodí vzpřímeně a ve všech ohledech je člověku bližší. Prosím, učiňte všemožná bezpečnostní opatření, která by vyloučila předčasné odhalení celé procedury. Budu vám vděčen za podávání pravidelných zpráv o průběhu kúry. V dokonalé úctě váš H. Löwenstein. Už si vzpomínám. Pražský Löwenstein. Vy ho snad znáte, Vocne? Ano, četl jsem o něm v novinách. Je to jakýsi až dosud málo známý učenec, který se pokouší objevit omlazovací prostředek a prý se mu to dokonce podařilo. Ovšem to jeho posilující sérum, jak to nazval, mu lékařská komora zakázala, protože odmítl sdělit jeho složení. Takže profesor se chtěl stát mladíkem a nakonec klesl na úroveň zvířete. Klid, pane profesore, klid. Nikdo vám nechce ublížit.
Jeden by nevěřil, čeho je člověk schopen z lásky. Řekněte kočímu, ať přistaví kočár. Prosím, pane profesore, nastupte si. Prosím, pane profesore. No to, pane profesore. Pánové, Milý Holmesi, kdybych snad někdy z přílišného pocitu zalíbení hovořil o nějaké mladé slečně, zašlete mi laskavě list, ve kterém nebude nic jiného než datum mého narození. Chápete jistě proč? Ano, chápu. Zřejmě nemáte rád banány. Chytrý Roy svým citlivým čichem všechno vycítil mnohem dřív, nežli my. Takže ty si neútočil na profesora, ale na opici, viď? Hodný, Roy, hodný. Jo, pošetilo stáří. No to se mi snad jenom zdá. Co se děje? Proč jste tak znervozněl? No to jsme nedomysleli, Watsone. A co? No co my teď? Tady. 10 mil od hotelu. Máte dobré boty? Zůstalo ještě něco v té lahvičce. Ale stejně, řeknu vám, ta profesorova dcera je moc hezké děvče. Kdyže jste se to narodil, Watsone? Člověk je tak starý, jak se cítí. Chápu. Zítra ráno dám poslat pro 5 kilo banánů.